Ahojky krásky, vítám vás u dnešního videa a dnešní video bude formát, který hodně dlouho nebyl, a to jsou teda monthly favorites. Není jak pravidelný, ale asi to pojmu jako oblíbenci za jaro nebo za květen. Dám třeba za květen, tak třeba oblíbenci za květen. No a mám tady zase nějaký věcičky, které jsem si užívala po tenhle měsíc nebo po jaro. Vlastně v takových těch teplých dnech asi tak. No, takže jdeme na to. Takže jako první tady mám tohleto tělový mlíko od Avonu, který je úplně božský. Je z vůní vanilky a nějakého jako form spice and vanilla, jo? Takže nějaký koření a vanilka. Voní to úplně nádherný, já prostě miluji vůní vanilky a tohle je prostě žužela bužo. Úplně hrozně moc. Jo. A má to v sobě úplně takový jemňoučký třpitky, ne nějaký výrazný, ale prostě fakt takový jako hezký shimmer. Takže když vidíte na sluníčku, tak se tak pěkně lesknete, což se mi teda jako takhle na sluníčku v letě hrozně líbí. Takže to dodá takový fakt jako pěkný beach efekt. Takže fakt super a krásně to voní, krásně to hydratuje, hezky se to vstřebává, takže tohle je vážně super. Jako další z téhle takový jakoby řady je tohleto tělový mlíko, taky má v sobě teda třpitky. Tohleto takový možná trošičku výraznější než to od Avonu. Tohle teda od Dove a jmenuje se to Silky Shimmer. A voní to taky úplně nádherně, nádherně to voní. Jo a tady už vidíte, jak ono se to prostě jako leskne, jo. Tady to je takový jako výraznější, ale pořád to vypadá strašně hezky na té pokožce. Zase je to takový tekutější, tady to je takový hutnější, ale tohle je tekutější, ale přesto to krásně hydratuje a rychle se to vpíjí do pokožky. Takže vážně super. Jako další tady mám tenhle ten suchý šampon od Get2B. Mají teďka nějaký nový tady ty šampony, takže mě to hnedka úplně zaujalo. Už jen to balení je strašně pěkný, se mi hrozně líbí. Modrý s růžovým, moc pěkný. A pak mají ještě různý další verze a ještě i verze pro hnědý vlasy, kterou plánuju určitě vyzkoušet, protože jsem žádnou takovou verzi ještě jako neměla, ani od Batist. To jsem už střídala jako skoro všechny tady ty šampony od Batist. A ten na hnědý vlasy jsem vlastně nikdy neměla. Musím nějaký vyzkoušet, takže tady ten mě hodně láká, protože tenhle ten je na objem a fakt hezky jako nadzvedne ty vlasy a i tak jako je zbaví toho mazu, no zbaví, jo, známe, prostě zakamufluje to dobře, takže ten je úplně super, vůně taky moc pěkná, taková svěží, tropická, vážně super. Pak tady mám dva sprcháče a jako první je tady tenhle ten od Fa Coconut Milk a ten je naprosto božský. To je tak skvělá vůně. Já jsem se koupila už někdy v zimě, protože měli nějaký akce v drogerce, takže jsem ho tam prostě nemohla nechat. Voní naprosto úžasně a jako musím se pochválit, že jsem vydržela takhle dlouho ho nepoužívat od zimy, protože voněl fakt krásně a hrozně jsem se na něj těšila, ale na tu zimu mi prostě ten kokos nějak neseděl. Prostě to patří k létu a k teplým měsícům. To voní tak božsky. Fakt tohle, pokud milujete voní kokosu, určitě běžte do tohohle fáčka, protože je fakt super. Nevysušuje, hezky pění a voní to pak po celý koupelně. A vy taky, samozřejmě. Vy taky po ně voníte. Super. A ten druhý sprcháč je tenhle ten od Balei, s voní melounu. Já už jsem takhle když měla nějaký od Balei z limitky, no to už jsou věky zpátky. A to byla vůně takového toho žlutého melonu, myslím. Tohle taky možná trošku lepší, takový svěžejší, fakt je úplně super. Tady Balea mám právě, že super, tady tyhle ty sprcháči třeba na léto má taky krásný vůně, který se prostě hodí na ty teplý měsíce a melon, ten prostě k létu patří a voní vážně moc hezky. Dál tu mám make-up a tenhle je ten HD Liquid Coverage Foundation od Catrice. Už jsme si na sebe zvykli a už mi sedí i barevně. Předtím byl jako omalenka to jako tmavší, než jsem potřebovala. A teď už mi právě docela jako sedí. Teď ho mám. Jo, teď ho mám. No a takhle vypadá po celým dní v teple. To je rozjasňovat, to se neleskne ten make-up, ale já myslím, že jako že fakt dobrý, že hezky vydrží, nikdy se nějak moc neotírá.
barva taky super. Nemastíte se po něm tak moc jako po nějakých těch hydratačních, je takový prostě spíš pro mastnější pleť. Takhle na léto je právě úplně super. A je jakože dobře celá zakryje. Na to, jak moje čelo vypadá obvykle, tak to je ještě dobrý. Jo, takže fakt super. Pak tu mám bázi pod oční stíny, která je prostě svatý grál. A to je tady tahleta od Avonu. V tomhletom kalíšku. A ta je prostě jako bombová. Sváně jsem si to vyzkoušela i letos, jestli to ještě pořád dobře funguje. Protože jsem si tu bázi nedávala, normálně jsem si udělala stíny, linky. No a k večeru už jsem tam měla prostě takovou slitou čáru. Říkám, no bezva. V těch hicech. To prostě bylo fakt jako vidět, že se mi to v tom očním záhybu hodně slejvá, nevypadalo to dobře, říkám, to už taková celá slita. A když si dám tuhletu bázi, tak to prostě se po celý dní nestane. Vys tohle. Tohle mám od rána a pořád to vypadá úplně stejně, možná maličko, jako už to nevypadá tak dokonale, není to tak intenzivní jako třeba ráno. Ale rozhodně nemám žádnou čáru vprostřed víčka a nemám tam všechny stíny takhle nasomrovaný v tom záhybu. Takže tahle vážně super, opravdu pomáhá, takže pokud máte s tímhle tím třeba problém, že se vám slípej takhle ty stíny v těchto bedrech, tak tohle vás určitě zachrání, je to fakt super. Stačí fakt trošička a krásně to pak drží. To je bezvadatý, půjdu určitě znova, doufám, že už tě mají, protože mám fakt dlouho. Podloňské možná? Nevím, ale fakt bezvadno. Pak tady mám další dvoje miláčky. A to jsou tyhle ty dvě linky od Dermacolu. Jsou to tady ty barevný Color Eyeliner. A mám teda v odstínu Electric Blue a Deep Green. Krásně se s nima kreslí. Vydrží celý den. Tohle jediné, co se mi v tom v záhybu vlastně neslilo i bez té báze. Tohle fakt je držák, jenom ty stíny prostě nevydržely, ale linka obstála. Fakt to drží celý den, nikam se to nerozmazává, vydrží to krásně intenzivní. Ty barvy jsou dokonalý, furt to střídám, dneska mám, jakou mám, tu modrou nebo zelenou? Tak si tu modrou, že? Jo, tu modrou mám dneska a zelená vypadá taky moc hezky. Fakt jako bezvadný barvičky a asi půjdu ještě do dalších. Mají ještě myslím šedou, hnědou. Tak asi do té hnědý bych docela šla. Jo, tak ještě asi do hnědý, ale tady to, ty barvičky jsou na léto úplně perfektní. A ten bobal krásný s motýlkama. Nádhera. Takže tyhle doporučuju a krásně se s tím kreslí, má to úžasný hrot, já vám to ukážu takhle. Fakt jako bezva a ty barvy. Chystám článek, takže čekujte blog. Dál tu mám hrtěnku od Trendy Dab, je to tady tahle ta Everlasting, tady ta matná, má i krásný matný obal, je to v odstínu 020. A je to taková hodně křiklavá, růžová, ale nádherná. A dneska jsem ho měla i v práci, normálně nosím, vůbec mi to nevadí. V práci jsou zvyklí, že se maluju, takže tam si nepřipadám jako kašpar. S červenou já se necítím jít nikam, ale s takovouhle křiklavou růžovou klidně vyjdu ven. V tom já se cítím. V růžový se cítím dobře, červený ne. Takže ta růžová je krásná. Fakt barvička nádherná, je to matný. No takhle třeba jako nepůsobí, ale je jako pěkně matná a je hezky vydrží. Když jsem jedla, tak ještě jako třeba v poledne tam trošku jako to mám růžový, už to není samozřejmě takhle intenzivní, ale nějaký náznak tam ještě je, protože to nemám celý snědený. Takže to je fakt super. Ani nevysušuje, hezky hydratuje, byť je matná. Pak tu mám další hrtěnku, kterou hrozně ráda teďka nosím a je to teda od L'Oreal. Tady tahleta a je to krásná růžová v odstínu 134 Rose Royal. Tahle krásně hydratuje, ta už není matná, barvička je nádherná, úžasně to voní a je to taková pěkná růžovo-fialová, kterou na leto úplně zbožňuju, je fakt moc pěkná na rtech. Pak tu mám lak na nechty od Trendy Dab, který je naprosto nádherný, ta barva je úplně dokonalá, je to takovej fialovo-růžovej, jako to je nádhera.
Taky chystám článek, už to mám nafocený, ještě mi zbývá jeden lak, který potřebuji vyfotit na nechtech, abych mohla dělat článek s lakama od Trendy Dub. Takže ještě jeden mi zbývá, to asi dneska zvládnu nafotit a nalakovat a dám to na blog taky. Pak tu mám jednu vůni a je to od Avono Sunshine Kiss. Má to i nádherný flakonek, takovej duhovej, a tady tu vůni používám strašně ráda, každý rok se k ní vracím. Ono vždycky vydrží, já nevím, ono stačí jako málo. Ještě k tomu mám takovej tělovej spray v plastový lahvičce, takže ten používám píš v práci, tady to si stříknu ráno, než jdu do práce. A voní to docela právě, že dlouho, je to taková pro mě letní vůně, která voní nádherně, nevím, jestli to ještě prodávají, jestli to nebyla nějaká limitovaná edice zase s Avonu. Ale jsem ráda, že jsem si ji koupila, protože to voní nádherně. Mě to prostě evokuje léto, já ho používám každý léto, tuhletu. Ještě jsem měla předtím takovou, myslím, že jsem jmenovala Summer Beach nebo Havana Beach nebo něco takového. Měl to modrý flakonek s takovýma kytkama. Modrejma, taky takhle v takovýhle lahvičce, jenom to prostě byl, má tomu takový reliefy modrých kytek a vonilo to úplně naprosto totožně a já jsem právě předtím nemohla sehnat, jsem si ho hrozně šetřila, když jsem viděla, že tam mají tohleto a voní to úplně stejně, tak jsem do ní rozhodně šla, takže mám ještě ten spray, ještě tohle, takže mi to zase vydrží docela nadlouho, takže to je super. Tak to bylo velmi vyčerpávající. Jako další už nekosmetické věci, musím to sem zařadit, moje oblíbené kapsle do kávovaru jsou tyhle ty dvě. Toho jsem si teďka strašně oblíbila, je to nějaká ta limitovaná edice, já doufám, že to teda ještě jako někde seženem, protože to voní, já jsem fakt zblbla z té kosmetiky. Chutná to fakt dobře, já teda neznáším tady, když je to tak jako do malýho, až je takhle silný, já si prostě jsem zvyklá dělat jako velký kafe, skoro půlka mlíka a tohle právě s tím mlíkem chutná strašně dobře. Je to takový trošku zabíjačtější, než když si dávám třeba normálně rozpustný, ale probere to a chutná to skvěle. A jsou to takovýhle zelený. A jako to druhý tady mám latte macchiato unsweetened. Protože mě, já nevím, mě sice jako chutnají ty, co jsou slazený, ty všechny různý příchutě, ale nevím, já tam prostě cítím ten cukr a je to na mě už moc sladký, protože já už tolik nesladím. A tady to mě strašně potěšilo, to unsweetened chutná úplně skvěle, že si tam dám jenom svoji prostě lžičku cukru a není tam tuna cukru jako v těch původních, třeba v těch ostatních, tý ne-unsweetened verzi, takže tohle je vážně super, tak jsem za to ráda. No a jako poslední věc tady mám jako správný fanoušek Big Bang Theory tuhletu skládací desku na oblečení. Já jsem to vždycky strašně chtěla vyzkoušet, tak mi to tomu koupil. Je to teda tady tahleta deska na skládání oblečení, jak vždycky tam šel v prádelně, prostě všechno má složený stejně, že jo, i ponožky si s tím skládá, ty já s tím teda jako neskládám. Já s tím teda skládám jenom Tomovi trička, protože ty mě strašně nebavilo skládat. A ono to i hezky jako uhladí to oblečení, že třeba ani nemusíte žehlit, fakt jenom pořádně připlácnete tady tou deskou, hezky je to složený všechno, je to stejně velikostně složený, takže úplně super a je to navíc rychlý, takže to úplně doporučuju, super deska, takže s tím mám fakt velkou radost. No a tohle už je teda celý video o oblíbencích, no a ještě pro vás mám soutěž. Brandu mi pro vás věnoval dva Glensboxy, takže tady se bude soutěžit o jeden Glensbox a o druhý se bude soutěžit na Instagramu. Takže stačí, když mi do komentářů pod tohle video napíšete, co budete dělat v létě, jaký máte plány, kam třeba pojedete nebo co budete dělat. Takže mi to tam prosím napište ještě společně s e-mailem a já tady vyberu teda jednoho výherce a jednoho výherce teda i z Instagramu. Takže budeme rozbalovat třeba někteří společně Glensboxu, si na něj fakt těším. Má vycházet někdy 15. Takže jsem zvědavá. Takže tohoto už je teda celý video, já doufám, že se vám líbilo. Mějte se krásně a zase příště, ahoj!